Zdar Honza, metal CZ, zdravím tě u dalšího dílu, další lekce, v které plynule navážeme na předchozí poznatky. Budeme se věnovat primárním jinými slovy taktickým přednostem, ony virtues, vys latinský výklad v předchozím díle. Tyto přednosti jsou určité hodnoty, které jsou pro skupinu cenné, Přednosti členů skupiny chrání onu hranici a onen perimetr. Dnes si rozebereme čtyři základní, a to sílu, strength, odvahu, courage, Mistrovství v nějaké schopnosti, mastery a čest nebo poctu, honor. Všechny tyto čtyři jsou takzvané vyšší přednosti, protože bez nich nemůže existovat žádná další přednost. Toto video by nemohlo vznikat bez bezpečného perimetru, který zabezpečili právě tyto čtyři slova, díky kterým jako civilizace existujeme. Všechny jsou primárně žádané mezi členy mužských skupin a v rámci vzájemné soutěživosti zdokonalované mezi členy skupiny v podobě různých soutěží, tréninků či obecně výzev, které utváří postupně Určitou hierarchii dodávají členům vyšší či nižší hodnotu a status. V případě nebezpečí hrozícího mimo perimetr skupiny se skupina semkne a je schopná kooperovat vůči straně. Nejprve trénuješ fotbal na hřišti, potom jedeš s týmem odehrát zápas se sousedním městem. I když máte v týmu mezi sebou rozdíly, někdo je lepší, někdo horší, máte své role. Porovnávání na chvíli odložíte a jdete tahat za jeden pro vás pro dobro skupiny. Je to my versus oni. Muži tedy obecně přepínají směr mezi aktivitami v rámci své skupiny, aktivitami proti cizím skupinám a proti nebezpečí, které ohrožuje perimetr bezpečného území. Vstupuje nám do hry jeden aspekt mužské integrity. Muž demonstruje hodnotu ostatním členům skupiny tím, že jim ukazuje, že je schopen břímně, které jako muž nese. Unést, tedy naplnit svoji určitou očekávanou roli. Ženy či děti tuto zodpovědnost v takto velké a specifické míře nemají. Pokud je obecně slabé dítě, slabá žena, někdo jim pomůže. Nikdo je nebude soudit a očekávat od nich sílu. Pokud je ale slabý muž, je považován za slabocha a odpadlíka. První předností vlastností tvořící specifickou mužskou integritu je tedy síla. Představuje základní rozdíl mezi mužem a ženou a to i přesto, že v dnešním mechanicky asistovaném světě velkých skupin již nemá takovou váhu jako dříve. Pokud je žena slabá, ale krásná, má charisma, její hodnota je nedotčená. Naopak, pokud by vypadala jako Arnold, ztratila by kus ženskosti. Muž v tomto ohledu v případě slabosti jednoznačně ztrácí body. V biohacking kurzu řešíme Sílu detailně. Má statisticky jedno v úvozovkách kurvítko a to, že každý nedisponujeme stejným rozsahem rozvoje síly jako takové. Někdo se může snažit sebe víc, ale nikdy se nevyrovná zabijákovi Jardovi z poselky, který jednou ranou vydá za tři muže. Síla je i klíčová predispozice pro dlouhověkost, protože pokud budeš v pozdějším věku slabý, hrozí ti vyšší riziko zranění a následné smrti. V moderní aktuální době je síla napojená více. I na slovíčko moc v angličtině power. To může být reprezentováno mechanickou silou v podobě 300 tanků versus 200 tanků, 2 miliardy na účtu versus milion na účtu. Sila či moc v této podobě zvyšuje potenciál daného člověka, skupiny či celé země, aliance, týmu. Síla je schopnost vykonat pohyb anebo ustát proti pohyb. Muži jsou silou fascinováni a to v mnoha podobách, což vidíš všude kolem sebe. Pouhá síla ale nestačí, samotná je k ničemu. Druhou ctností předností je odvaha v angličtině courage. Síla vykonává nebo odolává pohybu. Odvaha je kinetická energie k zahájení tohoto pohybu. Ve skupině můžeš mít nabušeného alfa který se ale bojí akce. V tomto případě bude mít navrh člen, který má menší sílu, ale je schopný vykonat pohyb vedoucí k akci. Ke zvednutí sklenice s vodou nepotřebuješ odvahu. Odvahu potřebuješ vždy, když na tebe číhá potenciální nebezpečí. Čím větší je nebezpečí, tím větší odvahu potřebuješ. Říct šéfovi, že je to kretén, vyžaduje větší odvahu, než mu poslat anonymní dopis. Odvaha vyžaduje ustát strach, bolest a nebo dokonce v krajním případě smrt. Aktuálně můžeme rozvíjet i intelektuální odvahu, protože nám dřívější vývoj zajistil bezpečný perimetr. O odvaze psala i celá řada mých mentorů, autorů z mé knihovny, to znamená Aristoteles, Sokrates, Plato. Všichni věděli, že odvaha není statická vlastnost, ale lze ji trénovat. Posouvat adaptivně její hranici, jako to děláme v kurzu Úzkost panika. Odvahu můžeme obecně rozdělit na tu vyšší a nižší. Ta vyšší vyžaduje schopnost akceptovat vysoká rizika. Nižší odvaha, nižší rizika. Mnoho lidí v dnešní společnosti trpí averzí vystát jakékoliv riziko. Nemají odvahu udělat sebe menší krok mimo komfortní zónu. Muži jsou na tom v tomto ohledu o poznání lépe, jsou lépe trénovaní a schopni vystát větší rizika. Už od dětství se navzájem provokují a vyzývají se k různým, často dost nesmyslným či dokonce sebevražedným výzvám. Protože ti, kteří uspějí, získají určitou odměnu. Čest, status od mužů, kteří viděli, že uspěli. Je zde šance, že tě budou vnímat jako hrdinu, který udělal ten krok, který pro valnou většinu mužů byl moc. Mrtvých hrdinů máme ale díky tomu také dost, takže bacha. Pokud říkám, že má chlap v lekcích koule, má odvahu. Pokud odvahu nemá, je zde malá šance, že má rozvinuté další přednosti. Tato odvaha se často v literatuře označuje jako hravost nebo hernost, v angličtině gameness. Měří se ve světě mužů stylem, když zatlačím na pilu, jak moc bude protistrana tlačit proti mně. Kdo to ustojí a kdo ne? Vidíme to v praxi, například mezi bojovníky UFC nebo i u psích či kohoutích zápasů. Je to připravenost a demonstrace ustát proti tlak. V dnešní době často kluci tuto vlastnost simulují, protože nemají žádnou zkušenost s reálnou brutalitou či nebezpečím. Žijí často v bezpečí a mohou si dovolit přehrávat. V případě, kdy určitá pravidla zabezpečení státu zmizí, moc dobře si rozmyslíš, jestli provokovat nabušenýho týpka se zbraní v ruce. Toto odhodlání jít do konfliktu nejde ruku v ruce, nekoreluje se sílou jako takovou. I hubeňour může být mnohonásobně více odhodlaný jít do konfliktu než týpek z posilovny, jehož odvaha sebevědomí je na bodu mrazu. Takových spatříš mnoho třeba v kategorii featherweight v UFC. Síla a odvaha jsou tedy synergické přednosti, doplňují se. Potřebuješ mít trochu od každé, aby si je reálně využil. Obě obdivujeme jak u těch, kteří žijí, tak u těch, kteří jsou už mrtví. Jdeme k další přednosti, která už více viditelně hýbe světem v tomto století. Jedná se o mistrovství, je to mastery. Aby tě skupina, společnost využila, aby měl hodnotu, je potřeba něco umět, mít nějaký skill. Je hezký, že máš svaly, pokud ale neumíš bojovat souti v tomto ohledu k prdu. Mezi schopnosti dnešní doby jež patří jiný repertoár. Může to být budování firmy, investičního portfolia, rodiny, hrát fotbal za FC Barcelona, Díky velkému perimetru máme možností více, jsme relativně v bezpečí, máme prostor a čas trénovat dříve nemyslitelné schopnosti k dokonalosti. Pokud něco umíš, jsi potřebný v rámci skupiny, vykonáváš nějakou roli, kterou ostatní ocení. Pokud nic neumíš, si závislí na ostatních. V dnešní době třeba na dávkách nebo sociální pomoci. A závislost znamená pro muže často jednoduchou věc, a to je bezmoc. Schopnosti, které jsou užitečné, často definuje společnost či kultura. Pošleme své děti do škol a směrnice rozhodnou, jaké schopnosti budou naši následovatelé trénovat 8 hodin denně, 5 dnů v týdnu, 13 a více let. Stejně tak posíláme vojáky na vojnu, hráči fotbalu na trénink, aby později zvládli vojenskou misi či prestižní utkání ve fotbale trénujeme abychom unesli tíhu kterou máme naloženou na bedrech a k tomu potřebuješ nejenom sílu nejenom odvahu ale i nějakou schopnost tyto schopnosti mohou určitým způsobem suplovat nedostatečnou sílu či odvahu v dnešní době nemusíš mít sílu můžeš ji ve skupině nahradit jinou předností třeba umět dobře programovat a založit Facebook což samo o sobě integritu může nevytvořit ale s ohledem na získání určité přednosti to jako příklad použít můžeme Fajn, nyní ještě poslední přednost pro dnešní den. To je určitý obdiv okolí. Budeme ji říkat podsta, nebo možná i trochu více významová čest. Honor. Podstu získáváme od členů skupiny za významné činy. Podsta je závislá na hierarchii vnímání hodnot, které jsou ve skupině důležité. Každá skupina bude mít jiný žebříček hodnot a toho, co stojí za obdiv poctu získáš za ty hodnoty, které v našem případě muži v dané skupině obdivují nejvíce. Druhů poct je mnoho, třeba kulturní, cokoliv, čeho si váží daná kultura, reflexivní, něco ve smyslu, když mi vrazíš facku, dám ti větší zpět a tak podobně. Podstít někoho znamená, že mu potvrdíš jeho úspěch a dáš mu najevo, že u tebe či skupiny získal vyšší status. A jak už víme, žijeme v mnoha skupinách, které si cení mnohé. Pokud cestuješ nebo se pohybuješ v různých skupinách, Uvidíš toto i v praxi. Proto podstav vždy závisí na definici toho, co je důležité pro skupinu, v které je udělena. Paráda máme za sebou čtyři jednoduchá slovíčka, která si před shlédnutím tohoto dílu určitě znal. Pořádně jsme se v nich ale vykoupali. Máš nyní k dispozici dost indicí k přemýšlení i o těch svých přednostech. Jak ty využíváš sílu, odvahu, mistrovství a nebo poctu? Zkus se nad tím zamyslet v rámci dnešní praxe. To ale není vše, mám pro tebe ještě jednu Příjemnou. Vyber si nějaký film, může to být Roky, může to být Pán prstenů, cokoliv, a všímej si, jak hlavní herci disponují, či naopak záměrně nedisponují těmito čtyřmi funkčními a základními přednostmi. Udělej si takovou analýzu. Často k rolím, které těmito přednostmi disponují, automaticky vzhlížíme, ale vlastně nevíme přesně proč. Dnes to víš velmi detailně. Pokud ti něco z mého terminologického slovníku nebylo jasné, mrkni na tuto lekci znovu, opakovaně, klidně i víckrát. Ať na tomto dílu můžeme stavět další kroky v tomto kurzu. Užívej den, přeji hodně štěstí v praxi a budu se těšit ještě na skok u videokomentáře. Dobrá práce, chválím, měj se. Tak, čau Honza, MetaLearning.cz, vítám tě z nádherného místa. Takhle zvednu trošku kameru, ať vidíš, co je za mnou. Jsem v anglickém parku. Kousek od Neapole, je to místo něco jako Versailles ve Francii. Nejsem úplně v tom hlavním areálu, kde je opravdu velký mrak lidí, a kde už mě několikrát vyhodili z trávníčku, protože se na trávníčky nesmí. Jsem ve vedlejším křídle, kde to je taky nádherný. Hodně mě to připomíná takový ty středomorský zahrady, středomorskou vegetaci, kterou si chci jednou vytvořit a, ve svém domě v Portugalsku. Ale v tuhle chvíli jdeme na videokomentář, žádný odbočky bokem. Mám tady několik bodů, který bych chtěl nějakým způsobem rozvít, Možná je nerozvedu víc než v animované části, protože tam na to mám klid a prv. paráda. Jedna část lekce je za tebou. Zbývá videokomentář, který nalezneš u lekce na metalearning.cz. Pokud bys chtěl mít připravenou takovouhle lekci na každýčký den a katapultovat se během roku do nové dimenze, tak určitě mrkni na celé kurzy v metalearning.cz, které obsahují stovky lekcí a každý den se rozšiřují. Provedou ti od A do Z skrze oblasti, které 99% lidí v neuvěřitelné rychlosti 21. století ignoruje. Pokud nevíš, co je tvojí vášní onou prací, která ti bude naplňovat tak, že se nebudeš moct večer dočkat, až ráno staneš z postele, mrkni na kurz Produktivita učení. Pokud se chceš naučit hodnotově a legálně podnikat, spravovat své finance a nechat peníze pracovat samostatně, začni kurzem Investice a pasivní příjem. Jestli cítíš, že je toho na tebe moc a zasahuje tě vlna stresu, úzkosti, paniky, strachu z budoucnosti, spust si jako první kurz Úzkost, panika. Nebo mrkni na další kurzy, které se připravují. Konec reklamního sdělení. Hlavně užívej života. Budu se na tebe těšit, zase příště. Měj se krásně, čau.